Život vůbec není jednoduchý, ale můžete si ho hodně usnadnit, pokud znáte pár dobrých triků. Když jíte chipsy, vždycky se ušpiníte a v obalu na chipsy je místo jen pro jednu ruku. Pomocí zubů ukousněte uprostřed malou trhlinu, kousek uchopte a otáčejte balíčkem, dokud se vám neudělá velká díra. Nyní si ruce neušpiníte a o chipsy se mnohem snadněji podělíte s přáteli. Pokud se vám zip na kalhotách neustále rozepíná a způsobuje vám to nepříjemnosti, vezměte si kroužek na klíče a připevněte ho na zip. Pak ho přetáhněte přes knoflík a zapněte si kalhoty. To je vše, teď už vás to trápit nebude. Pokud se potřebujete osprchovat, ale nechce se vám na záchod, nekomplikujte si život a vyčurejte se ve sprše. Stejně se o tom nikdo nedozví a kromě toho ušetříte trochu vody. Vezměte si samolepící papírek a vyčistěte místa mezi jednotlivými řadami tlačítek na klávesnici. Najdete tam tolik nepořádku. Aby vás táta nepotrestal za odřený dřevěný nábytek, vezměte si vlašský ořech, přesně jeho jádro. Potřete jim škrábance a pak budou méně viditelné. Pokud při pokusu o nakreslení kruhu skončíte takhle, opřete se o papír tady touhle kůstkou a začněte papírem otáčet. Pokud budete ruku držet pevně, mělo by se vám podařit nakreslit dokonalý kruh. Pokud se opřete prostředníčkem, získáte menší kruh. Nikdy se nevzdávejte snahy a určitě se vám to podaří. Pokud vám po dlouhém dni smrdí boty, dejte je do igelitového sáčku, uzavřete ho a dejte na noc do lednice. Nízká teplota zlikviduje většinu bakterií a boty budou vonět mnohem lépe. Pokud vás nebaví mít všude spoustu igelitových sáčků, vezmete plastovou lahev a skoro odřízněte její dno. Nechte takový kousek. Všechny sáčky srolujte tak, aby se jednou třetinou překrývaly. Jeden igelitový sáček lehce vytáhněte a všechny ostatní vložte do lahve. Takhle se budou pohodlně vytahovat a budou zabírat méně místa. Pokud potřebujete vytisknout nějaký text, ale došel vám černý inkoust, zvolte barvu nejbližší černé. Například tmavě modrou. Vaše tiskárna použije barevný inkoust a barva textu se od černé téměř nerozezná. V případě, že vám došly baterie v dálkovém ovladači a máte pouze jednu novou, srolujte kousek alobalu a vložte jej do přihrádky. Dálkový ovladač bude fungovat na jednu baterii a bude fungovat dostatečně dlouho, dokud nekoupíte nové baterie. Dlouhé kabely jsou tak nepohodlné, zvláště když je tak dlouhé vůbec nepotřebujete. Vezměte tužku a pevně kolem ní kabel omotejte. Kabel rovnoměrně zahřejte fénem a pak ho ochlaďte tekoucí vodou. Ve výsledku získáte prostorově úspornější drát, který drží svůj tvar a který bude dokonce vypadat lépe. Pokud se vám video líbilo, zanechte prosím komentář a sdílejte video se svými přáteli. Je to nejlepší způsob, jak vyjádřit vděčnost za odvedenou práci.